Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u... Just how I like it. U 39. partu. You heard me. GTA San Andreas. Tak a minulý part jsme dělali... tadyhle první dvě mise v tom kasínu. Dělali jsme to, jak jsme vozili toho týpka na tom skle a pak jsme jeli do toho kamenolomu. Tak, jo, jak jsem říkal ještě v minulém partu vlastně, že, nebo před minulým, že ještě ty letecký mise na tom letišti, takovým tom zdevastovaným, tak ty si necháme na potom. No a... My se teda vrhneme dál na mise. Jak vidíte na mapě, máme tam takový ten dolar, to esko. To jsou takový ty vedlejší mise potom. A ty potom, tuhle ty mise, prostě ty vedlejší budeme dělat až potom nakonec. Zatím budeme dělat prostě ty hlavní příběhový. Takže se vydáme... Jo, ty vedlejší jsou tamhle a tady je příběhová mise. Dobré, tak jdeme dál. Hit me. Are you sure, man? Yeah, I'm going for a five-card hand. Come on. Okay. Here. I'm a stick. What you got? How would I know? You tell me. Not good, man. You got a 47. Damn. You're bad luck for me, you know? When I play the other guys, I always win. Boss. Take a look at these two chips. One's a fake. That's amazing. You didn't even touch him. Nah, I just took a guess. Why else would he come in with two chips and sound so worried? You take a look. Oh yeah, the dragon on this got the sunglasses and a white stick. Insolent bastards! I'll make sure the cashiers are extra vigilant. It's obvious where these chips are coming from. The Sindaco family owns a plastics factory across town. I'm gonna blow it to shit! Man, look, don't trip. I got you on this. A jo, tak tuto bude docela dobré, to je docela dobrá mise, tuto půjdeme do té továrny tam zničit ty, hey there. Ty přístroje na, na ty žetony. Čekaj, bych nějaký pořádný auto, ty vole. No, tak asi si vezmu tuto. Wow, to jsem nechtěl, takovýhle pohled. Tak, to už je lepší. Ty krávo, vole, to už jak si měl. No ten, no prostě co, asi nás může čekat takovýhle posraný další misi. Než jenom to, že rozflákáme pár automatů a postřílíme pár takových těch dělníků, nebo týpků, prostě ty, co to vyrábí. No a... To bude všechno vlastně, prostě nevíte, co je taková krávovina. Vole. Počkej, vole, ale to je zase na druhý, na druhé straně asi, ne? Jaká nevím, ty vole. Asi jdu blbě. To asi každopádně. A nebo ne, dobře, jdu asi. Já nevím, ty vole. Tak tady vedle nás je ten, po pravý straně ten stadion, tam, tam budou taky takový ty, myslím, že tady se jezdí na motorkách. Prostě nějaký takový ty, ty skokánky, tak prostě. To potom budeme takovýhle věci dělat. To budeme potom dělat takovýhle věci potom v těch... v těch speciálních partech. Já nevím, co si mám vzít, jestli tuto, nebo... Ej, motorovka, vole. Dobrý, to se bude hodit. Tak, ty vole. Jdeme na ně. Hey, who's this prick? Somebody take care of this joker. Ty vole. Hovada. To začíná špatně. Hovado. Další.
Člověk musí být fakt... Píča, ten má brokovnici, vole, ještě tu pumpovací. Tak. A tam má jeden hajzl. Kurva, když do tebe střílím, tyho hovado. No a tadyhle ty automaty musíme sejmout právě. Dobrý. Ještě tady někdo? Dobrý. A on to asi nepřestřelí. Tam ještě jeden, kurva vole. Hej, tak bouchni. Kurva. Hej, tady vole. Čumí vole. A nic mu to neudělá. To je zajímavý. Dobrý. Jsem si měl vzít tuto, ty vole. Dobrý. Tak. Hlavně pomálu. Kde jste se tady vzali, vole, hovada? Kurva. Piče, vole, selek. Já vím, že to možná asi hrajou pomalejš, ale... Krávo, vole. Takový nálety, ty vole. Hej, to jsou dobrý magoři, vole. Hej, ale tu ten má tu brokovnici, to je blbý. Dobrý. Jo, vidíte, on měl tu bumpovou, vole. To je nejhorší, ty vole. To střílí jako kráva, vole, a... Já už taky moc, vole, životu nemám. Ty krávo. Tady ani není žádný brnění, nic, kurva. Ne, jak tady čumí, vole. Já tě vidím, ty hovado.
říkám fakt jako, že jsem rád, že to hraju pomalu, ale snažím se na to nějak soustředit. Jo, už by to snad mohlo být v pohodě, ne? Jo, dobrý. Super. Paráda. Ty vole, že by zase po dlouhé době taky nějaký part, který bych neposral, ty vole, to by mi... Dej mi tu motorku, ty vole. No kurva, vole. Hej, půjč mi to auto. No nic, tak jsem se chtěl plec na motorce, tak nějak mi to nevyšlo. Tak, zpátky do kasína. Musím vypnout tu muziku, ty vole. Tak a možná ještě hodím jednu misi. Já teda nevím, kolik nahrám, že jsem si idiot opět nedal stopky. To je jedno. Ale než začneme další misi, tak si určitě skočím pro nějaký brnění. Protože... víte co, radši fakt něco budu... mít u sebe nějaký brnění, vole, než... potom to chcípnout dřív, ty vole. Ne, to je ona, vole, s tím motorkou. Kunda. Ty mi. Zabavuje se, vole, soukromý majetek, vole. Hej! Ty jsi mrcha. Co jsem to říkal, vole, že to je moje? Hovno, vole, moje. Jsem si, ty vole, otoč se. Jsem si hnul s myškou, ty vole, a... Topičky, jenže si skočím po to brnění. To brní, možná, že si ještě koupím nějaký náboje, protože nemám taky nic. All virtually legal and above board. Perfect for killing, pure and simple. The choice of the professional. Tak to by stačilo. Brokovnici nepotřebuju. Brnění. Take it, hold it, love it. No, možná, že si koupím tuto ještě. Best not to mention where you got that, okay? Stačí? Je to neskutečný, kolik to žere... Neskutečný, kolik to žere peněz, ty vole. To by člověk neřekl, ne? Jo, počkej, já musím dojet do sem vlastně, do toho kasína. Hey Carl, how'd it go? Tell Woozy we'll be getting no more trouble with them counterfeit chips. Dobrý. Tak. Hej, nevím fakt kolik nahrávám, já nevím, jestli třeba to nemohu radši ukončit. A to je jedno, tak přinoučně zase bude další part takový delší, vždycky, že? To je u mě taková klasika. Hej, počkej. Show me what you got.
No, prostě texaský masakr v Las Venturas. Hej, radši to uložím. Je to dobrý, když, že to můžu ukládat takhle tady. Tak. A jdeme pro něco dalšího. Počkej, vole. Jo, tady. Hello? Who am I speaking to? It's CJ. Hey, Truth, is that you? Might be. Might be a government algorithm trying to pick your brain, so don't admit anything. Whatever, man. What's up? I need a favor, Carl. Thought I could cash in some karma chips. Your credit good? I took some fellow travelers deep into the desert on a peyote safari a few nights back. We faced the inner light and communed with the Lizard King. Sound fun. How'd it go? That's the problem. I don't know. I'm in Los Santos. I woke up at a Japanese bathhouse about an hour ago. I have no idea how I got here or where the others are. They're probably fine. I don't think so. They were Brits, a band, and their managers. They have no experience about the desert. Okay. Where'd you make camp? I can go have a look. I took them up Arco del Oeste. Fantastic sunsets. Best start looking for them up there. Jo, to je taky taková ty vole. Do prděle mě zase, jo. Prostě tu je zase taková kokocká mise, vole. Takový dva týpky najít. Paula a Macer Mejsera. A vole, pro ně musíte tam přijet auto, který je čtyřdveřák, vole. Aby si oba mohli do toho auta sednout. Jinak je to v prdeli. Hej, my se budu klávesnice, to je v prdeli. Dobrý. Takže takže by bylo dobré, abyste prostě si to auto po té cestě tam co nejméně skurvili, jo, úplně víte co. Nebo pokud to někdo hrajete s cheatama, tak prostě pak si dáte nějaký cheat třeba na limuzínu nebo něco, ale já to s cheatama nehraju, takže si budu snažit prostě tam dojet úplně v pohodě. Jo, takže prostě dvou dveřáky k ničemu musíte mít více jak dvou dveřák. Dělá. Málo, vole. Schránka, vole, ještě tam nebyla ani vidět, vole. Tak počkej, já se musím kouknout, kudy přesně pojedu. Kde ty hovada jsou, ty vole? Oni jsou někde? Na takových... Tyjo, tady dláš, ty vole. No to je pakárna. No nic, no. Ale já až tam dojedu, abych to nezdržoval tu hru, tak se potom přihlásím. Takže zatím čus. Takže jsem tady. Je to tadyhle prostě v těch skalách. Jestli si pamatujete tu misi Interdiction, jak jsem tam musel hlídat ten vrtulník a sestřelovat ten vrtulník s týma FBI. Tak přesně tady to je taky. No jak vidíte, mám úplně jiný auto, protože tamto jsem přece rozsekal, což je jasné. Takže jsem si teďka sehnal taxika. A si dává pozor, abyste je nepřijeli, protože on tady někde leží v trávě, ty dva magoři. Já jsem takhle sem jednou nalítý, vole, přejel jsem mi oba dva. Čekat, vole. Myslím, že tady někde leží. Jo, tamhle jeden. Tamhle jsou nahoře. Dobrý. Hello! Anybody out here? The Truth sent me. Hey, over there. Hey, man, you all right? Kin hell. I'm fucking hanging. Stone me, bloody crows. Oh, where am I? I don't know, mate. I was having a dream. I was wanking over some fat bird's tits when this twat turned up. Macca, you fucking psycho. You did it again, didn't ya? That peyote was shite. You're lucky I brought some tabs along. I told you a million times not to put stuff in my fucking drink. Oh, piss off, kidder. Who are you again? Oh, I'm a friend of the Truth. He said you guys might need a ride into town or something. But I'm a fucking raspberry. You're not a fucking raspberry.
I can't feel my legs, RP. I've wanked the use out of them. Just stand up, you soppy cunt. We go through this every weekend. Ow, woo. Man, what the hell was y'all doing last night? Anybody got a rag? So where I'm taking y'all? I got a pal, Rosie. He's got some casino gig going down in Venturas. Sweet? Alright. Fuck off, String. Oh, charming. Alright, ladies, let's go. Come on, fucking northerners. Well, it felt like I couldn't feel him, honest. Co, vada, ty vole. Tak pojďte, vole, mám tady taxíka, vole. Hej, jdete nebo já? Wait, kiddo, wait! Tak a teď zase pomalu musíme se zdolu. Mám žádný kraviny, ty vole. So where's the rest of the band, guys? Macca, where are the boys? I don't fucking know, do I? I remember snakes. Lots of snakes. It's a snake farm not too far from here. We can go check it out. Kurva, vole, mysli. Ne, dobrý. Počkej, vole, jdu úplně kam do prdele, vole. You look as pale as a drowned baby, man. Oh, God. I think I'm gonna chuck. P, what you need is some food down your... A fried egg sarnie with mayonnaise will sort it. And what about a pickled egg? Oh, pull over now! Dobrý. Když už jsem na silnici, tak jsem spokojen. Here we are. Look familiar? Looks just like Salford to me. What are you talking about? Take a gander at him, fellas. Is that him? That there city boy has gone and been with my prize hog. Now I don't even get no sugar from her. And that one done screwed my sis. I had a terrible aching in my grinds ever since. I'm gonna slap you silly for giving me and my fella the red bumpies. What in tarnation? I'm a-fixin' to give you a whoopin' for what you gone and done to my young'uns. Ty vole, vy jste hovada. Oh yeah, what's that, fool? Roll on that fool. Jděte pryč, vole. Oh no, run like fuck. Everybody in the car! Check that fool up. Ne, vole, ještě vy do toho tady. Hej, ty píčo, vole, vypadni, vole. Nebo tě zabím, vole. Wait, wait for me, sunshine! No ty vole! Hej, vy jste všichni na hlavu, vole! To si děláte prdel, vole! Takže jsem tu zpátky, jdeme zase na tu hadí farmu a teď si fakt budu dávat bacha, protože ty čuráci budou střílet, vole. Já musím chránit ty dvě hovada, vole. Hej, přepnu tu ukázku. Nebo, ne, jde to. Dobrý, vole. A tu ta kráva začne jezdit tím autem, to je jasný, vole. Tak. Vole, padáme. Okamžitě. Šup. Kluci, jdeme. Pryč, jdeme. Panem, dělej. Kurva. Hey, what about the band? We'll just have to pray they've made it to civilization. Keyboardist and drummer's a ten a penny anyway. Which casino is it? It's called Caligula's. It's on the strip somewhere, I think. Dobrý. Tak jdeme do Caligula Casino. Na hlavním tahu. What kind of tits does this Rosie have? Big floppy sausage tits? Empty saddlebags or bee stings? Rosie's a man! And stop touching yourself! It's just for comfort, Pablo. This is a stressful situation, man. You're fucking telling me it is. Ah, oh, can it, you two? Hey, he started it. It's a silver whatever. You hit my fucking core! Musím přepnout takhle. Dobrý.
tohle bude poslední dneska mise pro tu ten part. Ať to není zbytečné dlouhé. No a... A vlastně před námi je 40. dámy a pánové, tu je 39. a pak je 40. to bude speciální part. A ani nemám už nic připraveného, co budeme dělat za krámovou. No určitě mi napadlo, že se půjdeme teda převlíct. Nějaký, zkusíme se nějaký jiný oblečení, třeba drobet víc dražší a lepší, prostě kvalitnější. A určitě se naučíme nějaký to karate zase, nebo kung fu, nebo co, vždycky v každý tý tělo si ještě vždycky nějaký nový. No a nevím, pak bychom mohli třeba zkusit si zahrát nějaký ten v těch kasínech, ne? Ale říkám dopředu, že to neumím, no. Já vůbec ty hry pokr, vole, ty píčoviny neumím, no. Já to prostě hraju tak prostě náhodně, že tam něco sázím a buď vyhrávám nebo prohrávám, no. Víte co. Tak. Sorry, vole. To jsem fakt nechtěl. Tak, jsme tu. Come on then. Let's go in and see Rosie. Kemp Holt, here to see Rosie. Hey boss, there's somebody here to see you. Oh, go away. I have a migraine. Oh, hey, Rosie, son, it's me, Paolo. Oh, God. My despair is complete. Okay, let him in. Rosie, how are you, me old son? I pray that one day I can escape my perpetual torment and retire in peace and comfort a million miles away from anyone I've ever fucking known, and instead, I get this? Come on, it's me, Kent Paul. Well, hello, Paul. What a pleasant surprise. Who the hell are these guys? These are my boys, Macca and Cole. Sir. You got any speckled doves, boss? I'm peeking on one right now. Top of the range, man. Well, it's fitting as I sit here up to my neck in a river of shit. With every mafia gorilla from Liberty City to Los Santos pissing in my face that you, Kent Paul, should witness it. What's the matter, son? Too numerous, oppressively insurmountable, and depressingly fucking typical even to mention. It's alright, bruv. Paolo can help. Give us some space, would you, son? I'll give you a tinkle later. Alright, for sure. Not you, Macca. Oh, you twat. Unbelievable. Hey, Woolsey, I think I found a way to scope Caligula's casino without causing too much suspicion. We could talk later. No, dobré. Co teď, vole? No nic, jdu to uložit, ukončit, protože už je to docela dlouhá doba, tak ať to zbytečně nenatahuju. Tak. Teď myslím, že budeme dělat nějak mise v tom Caligula teďka, kasínu. Ty vole. Takže teď chvilku Uziho a jeho triádu necháme být teďka a budeme tady dělat pro toho Rouzího nebo Rouzího nebo jak se jmenuje ten debil. Tak. Ty vole. Speak on it. Alright, Carl. It's me, Paolo. Listen, Rose is in a tangle, and I think you're the geezer to sort it out for us, okay, sunshine? Slip round the office and see me, double quick. Yeah, thanks, man. I appreciate the opportunity. Jo, jak jsem to jsem přesně říkal, že budeme teďka dělat v tom kasínu. V tom Caligula. No nic. Já vám děkuju za shlednutí. Lajky, komentáře, odběry, pokud se vám tento part líbil. A těšte se na 40. part, který budeme dělat teda nějaký ten speciál, něco připravím a nějak to protáhneme třeba na půl hoďky nebo uvidíme, no. Tak jo, mějte se a zatím čus.